Je tam, je tam, je je tam. tam. Nebo ne? To není možný. Ne, budu takhle debilně poskakovat a vyhazovat papíry a pak to tam nečekají. Uhni. Já si dám, jdeme. A počkej. Trash here. Je, yeah, hele, jdeme vyházet ty blbý papíry. Jo, yeah. Co to tam pod tím je? Voda. Trash. Jo, já to jdu vyházet, blbý papíry. Nemám vás rád odteď. Au. Au. Tak, jdeme dál. O, díky. Jo, jdu sem. Možná by se hodilo umřít. To, no, to si taky myslím, no. Au. Někde nemůžu zabít, není zaplý PvPčko. 49. Tak jo, tak jdeme. Jdeme na to. Au. To je nějaká tma, jdeme. 3, 2, 3, 2, 1, teď. Tady je truhla, která nejde otevřít. Au. Co to udělal? Ahle. Tady jsou dva papíry. Neměl být jeden můj. Jo, měl, sorry. Tady jeden dám, takhle. Jo, dobrý. A co teď? Hodí tam ten dřevěný pressure plate. Já to žádný dřevěný pressure plate nemám. Za tebou, za tebou. Jo, tamhle. Dobrý. A teď zkusím zmáčnout zase tohle. Zkus zmáčnout ještě ten klasický. Jo. Keep the paper in your inventory. Vem si ten papír. A já umřu, já umřu, já mám poslední dvě srdíčka. Já myslím, že taky, no. Jedno. Tak ne, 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 půlku, ne, já nechci umřít. Au. Au. Hej, okay. A já jsem se objevil zase tady? Jo, dobrý, tak to jdem dokončit. Tady, já tady mám takový divný obrazec. Jaký máš? Já jsem minule třeba měl creepera. Ne, ne, tady je to jenom 9 kostiček. A to, že je pravá strana, no pravý soupec je z normálně zmáčklej a prostřední kostička. Takže zkusím udělat tohle. Aha, tak třeba Spíš teďka, počkej, to bych měl udělat já, ty bys měl teďka udělat... Ne, teďka tam nastav, prosím tě, teď všechno vynuluj, jo, všechno vynuluj. No. A... Teď akorát nevím, z jaký strany, tak zkus mi jezdíš tady tý. Uprostřed zmáčkni. No. Pod ním. Pod ním. A vpravo. Vpravo. Ne, nic. Tak jakoby zrcadlově obrácně. Jakoby uprostřed, nahoře a vlevo. Jo. Tak zkus nahoře, uprostřed nahoře. Uprostřed nahoře, no. Uprostřed a vpravo. Uprostřed a vpravo. A co vlevo? Taky nic. Jo, co tam máš za obrazec? Já tam mám... Ty to asi nemůžeš vidět, no. Ne. Já už se nechci cheatovat, já nechci povořit to sklo. Tak hele, zkus ještě, když se to podívám takhle, uprostřed. Ne, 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 dole, dole, dole zkus. Dole. Uprostřed. Jako uprostřed, no. A ještě vlevo, no. Vlevo. Jo, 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 super, super. Je to ono. Okay. Tady něco je, či? Co to bylo? Mám tady hodit kam... Jo, truhla tady je, truhla. Ještě jednou to zkusně zkus. Mám tu mapu. No. A na mapě jsou... je napsaný... 375. 375. Asi tam máš hodit tu mapu a... One paper per hole, máš dva papíry? Mám tu mapu.
Jo, dobrý. A co teď? Teďka. 15 dělen 3 je 5, krát 2 je 10, plus si 43, 43 minus 9, to máš 34. Takže myslím, že máš asi 30, 34. 34, to je tady. Jo, super. Tak to je docela rychle, no. Tak. Jo, počkej. Zmáši mi to? Aha. To je fakt dost rychle. Hele. Tamhle máš čestku. Počkej, jak ji otevřu. Počkej, a co když zmášnu tohle? Otevřela se ti ta šestka tamhle? Furt ne. To, cože? Tak počkej, já zkusím šup šup. A teď? Nic. Tady je, počkej, a teď? Co to bylo? Co jsi udělal? Tady nahoře je Golden Block, máš tam tlačítko, ne? Jo, ale prosím tě, já potřebuju se dostat tam, já jsem spadnul omylem. Omylem, v úzovkách, díky. Tak, tři, jo, počkej. Tři. Ještě jednou. No. Dva, jedna. Nic. Toto. Tady nebude dispenser. Jo, tady. Ale tady se střílí. Měl by ti něco hodit, nemáš nahoru dvakrát něco u sebe? Mám jenom papír, jednou. Ale tak můžeme se vrátit zpátky a jaký ten papír můžu dát schválně, jestli to něco se stane. Počkej. Já bych měl mít papír správně, nebo... Ne, to teďka to teda nechápu. Já taky ne. Tak mi to hoď pod tou vodou tady, tady je díra. Myslíš, že to vezmeš? Vezmeš to? Jo, dík. A musíme zpátky. Takže mi to zase musí zmáčknout. Půjde. Já to jde. Teď tedy. Zkus to hodit na ten dřevěný pressure plate. Tak. Nebo takhle. Já fakt nevím, jak tady to, prostě tady nám chybí jeden papír. Počkej, zkusím to teďka, co to udělá. Ty to tady, já tady mám dispenser, ale v ním nic není. Jo, počkej, teď mám papír. Já jsem ti ho hodil teďka. Jakým tady je zase napsaný cake in the puke. Co to má znamenat? Zapomněli jsme někde něco. Počkej. Nějak ale nevím. A co kdyby jsme to zničili? To je taky možnost. To není možný. Ale OK, já to zničím. A je tu papír, to... no. Skvělý. No, samozřejmě. Tak já moc nechápu, jak jsme to měli udělat. Stojíš na tom pressure plateu? Stojím. Tak ještě tlačítko. Co? Co to je? To je podvod. Co to je za hovadinu? Zůstný redstone, tyjo, to je nějaký divný. Nebo je redstone, tohle to. No dobře, tak zničíme prostě tady ty bloky a jdeme za to, protože to je nějaký divný. Dobře, je zde Google Redstone, zjistili jsme to nějakým způsobem. Takže OK, dodělo to, co překlučili, tak. Ty, to je nějaký další místnosti. Ježišmarja, já jsem ztratil ten flint and steel tím, jak jsem umřel. Aha. Tak ale počkej, tady bychom asi měli hodit ty papíry jeden sem. Tady je flint and steel, tady máš flint and steel. Ha, oh, dík. Já jsem tam hodil ten papír.
Jak já to můžu zapálit, když tady teče voda? Pojď tady nahoru, prosím tě, tady je taky vlna, takže tady by se měla zapálit. Jo. Tady je hodně vlny. Au, ne. Já hoře nebudu. Ty taky chytni. Hele, tak, páčka. Jo. Další. Au. Tak jo. Už to neteče. Rád zapaluju věci. No tak, zasni. Zasni. Dobrý. Myslím, že po tím bude netherrack. Jdeš. Tamhle. Šup. Šup. Ty jsi asi otevřel něco tobě. Jo, díky. Akorát jsme se trochu prohodili strany, ale to asi nevadí. Ne vůbec. Tady je tady nějaký... Tady jsou zas koleje, prosím tě. Okay. Jo, hele, truhla, tak ještě jednou. Nemám, ještě. To prdele. Ještě. Já to nechytím, znova. To chce mít... To je, no. Sakra. Teď jsem ho určitě měl počít, jak já nejdřív dám ten tvůj. A, znova. Ještě. pojď. Jo, mám ho, dobrý papír. A teď tak já jo. Tobě. A klidně to spamuj, protože... jak jenom jezdí dokola. Ty vole, já ho nemůžu chytit. Ještě. Furt klikej na něj. To laguje. To je vidět prostě. Jo, mám papír. A kam ho mám poslat? Já mám tady nějaký... Ty. Oh. Ježíš, to je tohleto. Jak to udělat? No to je, jak jsme dělali s tím ledem. Jo, tady to. Dojedeš tam, já ti věřím. Nedojedeš. Šup. Teď jsme teď museli zase seknout těsně před koncem. Počkej, to tak funguje, jako že když budeš rychlejší, tak tam pojede rychleji, nebo to já nechápu tady to. Jo, je tam u mě. Když vyskočíš, tak ti tam dojde rychleji. Aha, ježišmarja. Kdyby jsi mě nezavřel. Tak jako bowling tohleto. Trochu. Tak naposledy. Op. Je, mě ho tu vysunulo. Ne, nevysunulo. Jo, vysunulo. Ježíš Maria. Protože já jsem se na to dupal. Jo, takhle už to asi chápu. No. A je tam, dobrý. Jo, to je můj zase ne, já jsem si omylem vyšel, jo. Jo, je tam, dobrý. Jo. Není? Je? Není? Je? Mně to ukazuje jakože je, jako mě tam podle mě spadnul, že jo? No, já to taky vidím. Já nevidím žádný papír jako venku. Ale teď Ježíš, jo. Ježišmarja. Zabagovaný prostě, tady ty věci. Teď. A Blade dohodil, už to skoro je, ale není. Není, to je... Blade má další pokus. Hází, připravuje se. Už ho hází, a je tam, už takovou, že ještě kousíč, a není tam, je těsně... To si děláš srandu. Už tam skoro mohl být. Blade, to by to dneska jak nejde. No ale dneska se v tom bowlingu musím nějak zlepšit, to je strašný. Ou? To není možný. Ty vidíš, že se to vždycky zasekne? Dámy a pánové, sázka mění je kurz. Šup, a teď tam je určitě. Je to tam. Je tam, dobrý. Aha. Obrácený creeper face.
Jo, tak to dám rychle. To samý jsme dělali asi nějakým skoltym v nějakým jiném levelu. Myslím, že třetí nebo druhý díl. Takže očička jsou tady. Očička jsou druhý, třetí. Jako od spoda, druhá, třetí řada. Jestli mě chápeš. Druhá, třetí. Počkej, já tam nějak trošičku vidím, takže... Jo, on to je takovej zmenšený Creeperface. Tak to potom jo. Je, on je úplně stejný, akorát je prostě obrácený. No a ještě má useklý jeden pixely tam. Jo, asi jo. Takže takhle. Ježiš, jsem to udělal. Takhle mají být, jo, takhle. Takhle. Mělo by to být. Můžu se k tebe probourat? Jo, můžeš. Ne. Jo, jasně, to jsem napomněl tady to. No tak. A... Šup. Počkej. Tady je... Tak. A tam jsou tři, ne dva. Víš co? Jo, no jo, ježišmarja, to jsem dopadl, jasně, no. Ne dva. A... Tady máš... Tady ten a tady a tady ten. A tady mají být ještě tyhle. Tak jo. Jo. Okay. Jsme dobrý. Tohle bude nějak něco hrozně složitýho. Aha, jo, dobře. Parkour, jo. Tady to taky ne, co tady to? Jo. A on tam, jo. Tak. Hlavně nemačkej ten, na který chci jít, dobrý, ne, aha. Musíš pak přeskočit jakoby tamhle, jo? Jo, tak... Ještě jednou, prosím tě. Jo, dobrý. A... Ježíš, tak ještě jednou, pojď. Já tady mám blok, kdyby se mohl jenom přecházet, tak by to bylo úplně primitivní. 3, 2, 1, teď. Ty vole. To nejde ani nějak. Pojď to schválně zkusit vyměnit, protože tady to vypadá fakt jako... Tak pojď tudy, ne? Já jsem ten, co si to robí. Dobře, no. Au, tak. A, ještě jednou, už jsem tam skoro byl. Jo, už tam byl, no. Tak jo, ještě jednou. A, tak se mi to vůbec nepovedlo. Ještě jednou. Tak. Jej, já skočil dřív. Jo, mám ten na čas, tak ještě jednou, pojď. Jo, ne! A byl jsem tam. Takže tečou! Tak ještě. To neskočilo. 3, 2, 1, teď! Jo, jsi tam jo, a teď tady na ten L. Aha, jo, z toho mám chodit, aha. A pak musíš tady na ten třetí. Tak. Teď? Oh. To jsem měl počítat, co? Tak ještě jedno. 3, 2, 1, teď. Jo, dobrý. A teď 3, 2, 1, teď. Jo, dobrý, super. Ty jo, jsem tady, počkej, co ti to udělá tohle? Aha. Teď se připrav skočit těsně před sebe. 3, 2, ne, otoč se jakoby směrem k tomu písku, který, no, písku, k tomu, víš čemu. Jako ke mně. Jo, tady no. No, tak počkej, 3, 2, 1, teď. Počkej, tady to otevře tohle. Tady to otevře tohle. Šup. Já to chápu. To nebude jednoduchý. Já si můžu pomoct, když... A, jo. A teď teda... Takže, 3, 2, 1, teď. A skoro jsem tam byl, a ono to, už jak to funguje, no. Okay, počkej, jo. Tak pojď. 3, 2, 1, teď. Skoro. To dáme. 3,
2, 1, teď. Co to? Tak tohle, ale tak to je podvod. 3, 2, 1, teď. Je to tak fakt nejde vůbec. Pojď. 3, 2, 1, teď. Jo, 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 a teď pojď. 3, 2, 1, teď. Jo, dobře. Jo. Jo, jsme kingové. Prosím, dorta, dorta, jo, au. Parkour. Šup, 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 šup. Au. Já bych chtěl hrozně dorta. Já bych chtěl taky. Ty brďo, jak tady to mám skočit, sakra. To není možný, to není možný. Ještě jednou. Pojď, pojď, pojď. Sakra, já se takhle tak... Oh, jo, tak počkej, já to zkusím. OK. Tak jdeme na to. Yes, jo, jsem tady, dobrý. Půl kotletky mi zbývá. Ne, my jsme z toho bevše plejtu. Dobrý. Yes, promiň. Ne, takhlej. Dobrý. Tak a teď se tam stát neseknu, tak. Šup. Ježmarja, já to musím skočit stejně. Pojď. Dva je. Přestávám si věřit. Jsi lepší parkourista jak já. Provážní blade. Dobře, no. Jsem vyhrál. Ne, dobře, já se omlouvám divákům za to, že takhle podvádím, ale já bych sem to nedal. To byla chyba v redstoneu. Přesně tak, to byla chyba v redstoneu, bylo to moc daleko. Chtěl by to cake room, přesně tak. Now get prepared for Sam is in the hardest, toughest dogs breeding at somest catches broken. Jo, prostě to znamená, že to bude nějaký nejtěžší level, to tady je. To je cat. Bude určitě těžší. To bude něco hrozně těžký, jo, to bude tak... Get to ready. Je. No, tak pojď. Oh. Dobře. Jo. Já prd vidím. A strašně se mi to začalo lagovat. To je nějaký, to je světlo, něco se světlem tady, něco tady to. Taký červík, nějaký, co to je. Hele, tady je nějaký tlačítko. A. Ježiši. Ne. Co to je? Pro boha. To tady to vyfuslo knížku? Kde jsi to zmáčknul? Já jsem nic nezmáčkl, počkej, co je to za knížku? The Dead Beard, chceš si to přečíst? Aha, tady něco je. Ježišmarja, láva. Tady je láva, no. Chceš si přečíst knížku? Jo, díky. Na. Si přečtu. Tlačítko, kde seš? Tady. Jo, to je nějaký příběh. Oooo! Jsem rád, že mě to netrefilo. My musíme zmáčknout to tlačítko dřív, než to tady to vyplivne. Díky tlačítko. Jo, tady, pojď. Tamhle, rychle. Ne, do prdele. Ah! Oh man. Tak ještě jednou. Já mám sheep hatch. Já měl. Tak pojď. Jak je vidím, jo, dobrý. Oh, ježišmarja. To co zase zalagoval. Já už jsem tady. Já budu na jedný ty na druhé straně a až se to otevře, tak prostě... Ty, já se rád, že to netrefil. Tak jdem. Takže pojď, ale takže... Další knížka. To sama. Já to skýsknu. Já ne, ale jebo já nevím teda, tady by se to asi mělo otevřít. Počkej, ale to vypadá jako že... Jo, tlačítko!
Dobrý, dobrý, tak teď ještě tady ty dva, jeden, no, buď na druhé straně. Třeba se to tam otevře. Tady. Tak. A teď ještě tady. Otevři se, otevři se. Pánové, to je možná poslední totičko této hře? Možná, tak právě proto to s vámi pokazím, ne? Ne, ne! Já to nechci. A je... Jo, takhle už to chápu, jasně, no. Tak to půjde tyko naproti mě, to znamená tam, kde jsi tykon... Tady. No, ono to možná ale randomně. Jo, je! Tady, tady! Jo, mám, ne, mám, ne. Mám, mám. Au, tak nemám. Sakra, musíme stát nějak na rohu, aby jsme vždycky stihli zmášnout... Tak buď... Tak ok, tak buď tam na rohu. Jak jsem já. Rychle, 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 pojď. Tlačítko, tlačítko, já ho nestih. A teď dostal ránu, tak ne. Když budeš na rohu, tak tě to ani netrefí. To stihneš, já ti věřím. Jo, jsem to. Stihl jsem to, jsem dobrý. Jo, tak teď. Tady. Mám to. Okej. Okay. Ale já víš o tom, že tady je čím dál tím víc propadly do lávy. Jo, vím. Evidentně tam je něco jako písek nebo něco takového, co se tam propadá podle toho, jak moc to pokazíme. Zřejmě jo. Jo, tady, tady, tady. Jo, mám ho, dobrý. Ne! Ne! Kreativ, díky bože. Buď připraven. Tady. Zmáčknul jsem to. Jak to, když jsem to zmáčknul? Ježišmarja, tady je láva. To chce normálně chvíli už přikrčenej. Tady je všude láva. Je, tady je tlačítko, tady je tlačítko. Au. Sakra, tak buď to máme fakt mačkat ty tlačítka, nebo já fakt nevím. Připrav se, připrav se. Tady. Mám ho. Jo! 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 Yes! Jej! My to dodělali! Pojď to zmáčknout. Yes, kredit. Reklama! Takže vítěz... Padá to, padá to, padá to. Tady bude vítězná hudba. Kick jo. In the puke. Ty, ono to staví ty. Jo, to je super. Já čekám, kdy na nás padnou ty TNT. Tamhle nahoře jsou dispenzery. Kde? Tamhle nahoře. Tady, pojď ke mně. Tamhle nad náma, v tom jsou dispenzery. Tamhle. Jo, já je vidím. Ježišmarja, co to udělá? Protože to na nás něco hodí, počkej. Cake in the puke? Tak kdy to na nás co vyflusen? Teď tady začne tady sláva nebo co? Počkej, dá se podpálit plot? Oh. Každopádně jsme rádi, že jsme dokončili tu mapu. Tady s Bladem. Děkujeme všem, kteří vydrželi se na tu sérii dívat. A máme tu pozor, máme tu hlavy těchto lidí, co postavili tu mapu. A to je zřejmě konec. Takže to konec této série, konec této mapy, dohráli jsme ji. Takže myslím, že bychom to mohli ukončit teďka, takže my vám moc děkujeme za pozornost. Pozdrav se, Blade. Jo, tak děkujeme za pozornost a já zdravím, ahoj. Tak jo. Tady je koláč, já ho mám, haha, a tamhle je dispenser. Tak ještě si půjdu sníst koláč. A vy se na to budete dívat. Au. Opening cake room. Ježišmarja, co jsem to provedl, já jsem pospálil ten...
Počkej, to tady fakt asi něco je. Tady je, oh, tady je cedulka vyrobená v Holandsku. Tady je secret, bacha na to. Hele, tady je žebřík nahoru, tady ještě někam vede, pozor, to bude nějaký bonus. Já tady ty kondu někam nahoru. Oh, co to je? Hele, tady mi spadlo strašně moc, ježmar, co to je? Easter egg, našel jsem bonusovou místnost, tady pojď za ty lidi tam tady. Počkej, já tady něco mám a tady je please don't burn this cake unless you want to escape. Já mám tady music disk. Počkej, tak je. Yeah. Jak je sem pak zavedu, protože to vypadá docela zajímavě. No a tak jako když už jsme v tom, tak bychom mohli dát kreativ a můžeme tady tu celou mapu vyhodit do vzduchu, ne? To je dobrý nápad, takže... Ty, kde seš? Já jsem teďka tady nahoře, kde jsi ty? Já... Tam dole, jo, jasně. Pojď, tak schválně pojď sem, protože já chci ukázat to, kde to jsem našel tamto. Tady, když půjdeš tady dolů, tak to tady proběhneš. Takhle. A tady nahoře mi to vyfuslo tohle z toho, Flint and Steel. Kde seš? Tady nahoře. Jo, bacha, tady je ten. Tripwire. Tady, Tripwire. Tady je obrovský dort. Jo, ano. Jdeme ho spálit, schválně, co pod tím je. Tak ho jdem spálit, jdeme to. Já jsem ti tam dolů pod ten žebřík hodil ten... Split and Steel. Já ho mám taky. Jo, dobře. Schválně, co v něm bude. The cake is a lie. Ježišmarja, takových kejků! Yeah. Je tam! Au. Za ty kejky to stojí. Klidně uhořím. Tak a tady je exit. Půjdem. Au, já uhořím. Aha. Portneš mě. Tak já tě portnu. Jdem teda. Je, yeah, hele, já už jsem tady dole, tak počkej. Ježišmarja! Jej, rýžové pole! To je obilný. No tak tady to má být asi šťastný konec, že budeme žít šťastně až do smrti tady ve spoustě obilí. Tak to jsme moc rádi. Au. Akurát nevím, kde jsi ty. Já tě vidím. Ale já tebe ne. Já jsem tady. Kde? Před tebou. Počkej. Ty ti tady ničím obilí. A já tě vůbec nevidím. Jsi neviditelný. To se může využít. Ne, já jdu někam utýct, já chci vidět, jestli ta mapa někde končí. Je to fakt obrovský rejžový pole. Ta rejžový obilní. Ježišmarja. Dámy a pánové, takže já nevidím Blade'a, každopádně tímto šťastným koncem, kterého jsme obvám nahlédli s Coltem v pátém díle, se s vámi loučíme. A těšte se na druhé hraní adventure mapky s názvem Plane Crash, která je do verze 1.2. Takže se mějte a naschle. Naschledanou.